Takže čau lidi, vítejte v tomto videu. V tomto videu si zahraju takovou hru s mým bráškou a doporučila nám ji faninka, protože je mega dobrá. My jsme si ji osobně neskusili, ale jsme na ní zvědaví. Už ji mám, už jsem ji našla, akorát jsem ji teď přijela. Jmenuje se Cotton Tower a vypadá nějaká čínská, jakože nějaký čínský styl. Vypadá hezky. A takže tak. Je taková hodně růžová. Já jdu teda počkat na bráchu, protože se na mě teď joinul. A myslím si, že to je dobrá hra, protože na pohled vypadá dobrá, ale ještě nevím. Mám tady pružinu. Dobře. Ta vypadá hodně dobře, skáče dobře, ale když jsem hrál takovou jinou hru, tak tam moc neskákala. Ale tady skáču úplně bez chyby. Doufám, že už brácha jde, protože já už jdu. S bráchou jsme se vsadili, že kdo bude první nahoře, tak vyhrává. Samozřejmě vyhrává Robuxy, ale bude to potřebovat part 2, protože se sem to nevejde. A kdyby vešlo, tak by to trvalo hodinu. A to my úplně nechceme. Chceme, aby naše videa trvaly třeba 2 minuty. Teď jsem skočila na nějaký kočičí ouška. Vypadají cute. Moc je nevidím, ale jsou rostomilí, když se otočím. No a tak dále. Tady můžete vidět, že to je docela náročný, ale s tou kupinou to je dobrý. Já, když jsem byla malá, tak jsem hrála Roblox a prostě jsem hrála takový ty normální obička, pak klasický, kde tyhle pružiny byly za peníze, nebyly za Robuxy. A jak už víte, tak Robuxy jsou za peníze a mamka do toho nechtěla dávat peníze. Ale už jsem si koupila Robuxy, už asi jenom 500, za to jsem si koupila tyhle sluchátka a tyhle jako křídla. Mně se to líbí a možná vám ne. Můžete mi dávat nápady, jaký můžu mít outfity, jakýkoliv. A i bráchovi můžete psát do komentářů se mnou. Nezapomeňte nám dát odběr, protože jsme fakt jako rádi za každý odběr a takže tak. Tady jsem teď momentálně spadla, což je pěkně příjemný. Tady si zkouším skočit na tenhle žebřík, ale moc mi to nejde. Takže tak. A doufám, že se vám jako tohle video tak částečně líbí. Mimochodem, já se jmenuji Vanilka a brácha se jmenuje Filip. A tady na Robloxu se jmenujeme Vanilka 11x, můžete nás sledovat. A Péťa se jmenuje Petisuk69. Já někdy říkám Péťa, protože mám ještě ségru. Teď jsem si spletla jméno, pardon, protože mám ještě ségru Péťu a občas je pletu. Brácha je teda Filip a s tím to tady hraju. Má jméno, protože jsem ho tak trošku vymyslela, ale to je na další storku. Jestli byste chtěli víc takových videí, tak mi samozřejmě nezapomeňte dát odběr, like a zapnout si zvoneček, protože opravdu, jestli byste chtěli part 2, tak ať tady je aspoň 10 lajků. A já si myslím, že bychom to mohli nějak ukončit, jestli by vám to teda nevadilo. Samozřejmě natočíme part 2 a i bez těch lajků. A opravdu bychom byli rádi za každého fanpage, protože my jsme viděli hodně těch youtuberů, jak to dělají a upřímně nám náš sen je taky natáčet a
takovýhle videa a tak. Momentálně jsem teď spadla, je to velmi nepříjemný, když takhle skočíte a potom spadnete. Ale já jsem si vzpomněla, že mám ten checkpoint, takže by jsem se mohla zabít. No nic. Tak asi u dalšího videa. Ahoj! Nezapomeňte odběr. I like!